Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska u dalšího Magicu s Vendou. Čus. A momentálně trochu umírám. Jo, ale to je nějaký nový slime. Slime? Jo. Jo a jo, ten je hustý. Ty kamenej. Hustý. No jinak, já jsem vlastně za kamerou musela si ještě zabít jednoho toho našeho ličí krále. Abych vlastně se sem mohla taky dostat, protože já, když jsem to neměla zabitý, tak jsem měla samozřejmě takový ty žlutý kostičky, že jakoby sem nesmím, tak jsem si to musela zabít, ale už jsme se sem dneska dostali tudy dolů. Makanda sem nesmí. Jo, a tak trochu nebudu kecat, trochu jsem podváděla, Vendo. Během toho, kdy jsi tady ty nebyl, tak jsem už si našla, jak se dostat dolů. Cože? To je zmetek. Vendo, mi to dlouho trvalo, tak prostě jsem se nudila, tak jsem prošla jenom do dvou, do těch dvou jakoby odboček a měla jsem to. Ok. Yeah. Můžeš dolů, pojď. Jo. Ono tady není nic vidět, ale. A tak máš torčky, ne? Teď jsem ti dávala torčky. No a tady po mně jdou. No, vidíš, teď tě zapálej. Já jsem si tady naspomínal zombíky, oni mi pomáhají. Ok, tak já tady chodím zatím. O, ale vidíte ty brouky? Ale ty máš taky, myslím, že tady to tu jo, ale já ji mám schovanou. Já ji přece nebudu vytahávat. No nic, tak já tak jako nikam půjdu a budu zároveň dávat torčky a třeba se nikam dostanem. Snad ne do horšího stavu než teďka, za chvilku umřu, Vendo. Je, slime. Slim? Slime, a jsem v blbý uličce, tak se Maky nají. Do prčic. Já to tady taky teda prohledávám. Poisoník tam máš, vy tak umíráš. Cože? Já to tady taky právě jako prohledávám všude možně. Jo, tak super, tady projdem okolo slima, sorry, tebe nechci. Půjdem na tuhle stranu a jsem asi skoro u toho. Já jsem našel čestku. Já jsem skoro u toho asi. Nebo tady to tak aspoň vypadá. Jo, tady je Venda a umírají ti zombíci. Jo, super. Jo, oni vždycky jenom nějakou určitou dobu jsou. Jasný, ale mě by strašně zajímalo, proč jsou tady takový ty brouci. Taky nevím. Tyhle ty brouci jen tak jakoby, že v Minecraftu nevidíte a mi se strašně líbí. Jo, tady nic není. Sakra. Tam jsem byla já. Takže musíme někam jinam. Tady jsi taky prošel. Tady je tma. To je tady. Je, ne, tady je čestka. Tam, no to jsem sebral právě. Tvoje let spell book si už máš? Ne, ale nevím k čemu to je. Já si to vezmu. Hele, a tam je i blaze rod, ten taky nevezmeš ani. Přesně tak. Ale bude to někde blízko, když jsou tady už ty houby. Jako taky si to říkám, no ale počkej, já teda jdu zpátky a schválně půjdu teda jako na tu další stranu možná asi. Nebo to bude na té druhé straně, ale já nevím, kde je ta druhá strana. Já tady mám brouka. Zabijáka. Možná... To byl creeper. Dobrý, aspoň si udělal cestu. Jo. Počkej, tak se dám podívat na druhou stranu, jo? Přesně. Už jdu na druhou stranu, čestka. Jdem tudy. Buď se někam dostanem, a nebo... Ups, utíkej. Utíkám. Další čestka. No a ta čestka právě vybuchla. No jasně, počkej, já se zatím najím. Ráda bych se taky do té čestky koukla, ale nemám ten pickaxe, takže jdu dál, Vendo. Já to vezmu. Dobře. Mně je strašně hustý, jak tady, i když máte ty torčky. Nic tam není. Nic tam není. Dobře, okej. Okay. Chci se dostat tudy. Chceš tam? No, ráda bych. No jo. Můžeš. Pecka, běžím. Hele, jo? La, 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 la. Jo, tady to je ono. Hele, je tady. Kdo to našel? Maky to našla. Já tu byl. Ne, první. Maky to našla.
Takže můžeš zabíjet. Čau. Počkej. Ale počkej, já mám tam naspanou ty zombíky. Dobře. Ojdu po něm. A proč to všichni hořej? Au. Jdou po něm, chudák. No já se nedivím, jako taky bych takhle nechtěla umírat, au. Radši běž stranou. Sakra, hořím. Něco tam a Vendo? Viděla jsem tě ráda. Sakra, já myslela, že umřu. Tak nic, nevadím. Škoda hrozná, viď. Už je mrtvej? Vypadá to na to. Ale jo, hele. Stroganova tady máme hrozně moc, tak super. Ok, já to tady rozsvítím, ať se nám tady nic nespawne. Vem si jaký Stroganov. A vezmu si tohle. Teda, tohle nechci. Vezmu si tohle. Heal. Milk, tak to si vezmu ráda taky, tohle nechci. Pick extensi ráda vezmu taky a tohle bych si taky ráda vzala, sakra, nemám místo. Tak to uděláme takhle. Takže Maki sice má dobrý armor, 8, 8, 2, 6, 2, kalhoty nemám, tak 3, 3, 2, ok, asi si nechám tohle, ale i tak si tenhle ten armor já schovám. I ten pickaxe, i tohle, i tohle, i tohle si schovám. Niko, ok. To bych asi řekla, že vše. Koukala jsem ještě do tohle, ne, další mlíko. Tohle ty si vezmu, mlíko to nechci, ale ty listíky bych si mohla taky vzít. A TNTčko nechci. Dobře. Ok, asi jsem si vzala vše, co... Nebo co byl celkem dobrý. A vezmi si já hlavně ten Stroganov. A to je? To je, co je tady přede mnou. Tady, tady, polívka, halo. Já ji nevidím. Dík je před tebou. Jo, hala, tak když tam v tom je bordel, Václave. No a co? Kdo to má vidět? Tohle to taky nechci, tohle nechci, smite 2 to taky nechci. A tu polívku už mám vypít teďka nebo pak? Až pak. Dobře. Jinak, pro info, já se portnu teda nahoru. Tak já ono se dá jíst i... Pavoučí oko. Fuj. Sice jo, dostaneš na 2 sekundy poison, jo, takže to vyjde na stejno, ale nečekala jsem, že se to dá jíst. No to teda no, takže dneska to vidíme na to, že bychom teda dali tu hydru, co ty na to? Máme nějakou najetou, nebo máš nějakou na mám, té mapě? Mám no, tady je právě kousek od nás, když půjdeme tady tudy, tak vlastně jsme u ní. Okej, tak tam teda jdem. Vlastně stačí se kouknout na tu mapu, Maki. No, tak já ji nemám. Nikdy si říkala, že máš druhou. No ale já jsem řekl, když jsme se domluvili, že ji nebudu otvírat. Aha. To už si taky nepamatuješ, ne. Viď? Okej. Nevadí. Hele, už jsme skoro u toho. Tady jeďko za rohem, to je přesně. Jo, okay. Hele, tady. Běž ještě. Aby jsme tady teda mohli bejt, tak právě musíme mít ten Stroganov právě vypitej. Aha. Což je v podstatě ochrana proti ohni, jakoby takovým, mnou. Ježišmarja. Získali jsme a já získala 2 srdíčky, takže už mám všechno žlutý. Ty srdíčka. Já ne. Já už jo. Už můžu? Dobrý. Teď to funguje. OK. A ona je za tím kopcem. Tohle fialová voda. Tohle se mi vždycky líbilo. Zajímavý. Jo, teď. Jasný. To je klasický její kopec. Aha. Ale musím tě zklamat, nemám... tohle to si pak musím co vytěžit. Je? Smoking block. Nemám ten... Jak se to jmenuje? No, co? Luk. Jo, to taky nemám, no. Počkej. V backpacku. Ne. Já ani v backpacku ji nemám. Jo, je tady, hele, koukej na ní. Krásná. Jde na ní. Jo, tak si to já užij. Budu pod ní. Dobře, tak já jdu dát. Jo, hele, já jdu docela dost, ubírám. Jo, tak já si dám polívku a jdu za tebou. Už jí narostla další hlava. To fakt? Jo, sakra, ty zvuky jsou dost nepříjemný. Ale čekala se, nevím proč, ale vždycky hydra mi přišla, že nejtěžší z těch všech... No mě taky, všech, ale jako sorry, když jí dám takovýhle damage. Tady, nevím, asi třeba upravili její, její, jak se to jmenuje, jakoby... HPčka. HPčka a to, že není tak těžká. To bych netypoval teda, ježiš má zase ten tak. Debil, budu mrtvá, budu mrtvá, budu mrtvá.
Budu mrtvá. A jdu potom. Budu mrtvá. Jsem mrtvá. Já taky. Jo, ani jsem nedopadla na zem a jsem mrtvá. Co teď? No já si musím vzít věci. Pojď sem, pojď sem. Dobrý, je mrtvej. Machina zachránila. Jinak nevím lidi, asi možná někdo z vás se koukal, když byl Twilight, teda v tom, když byl čarovný Minecraft od Gamera, tak jestli si vzpomínáte, tak tam ten boj s tou hydrou byl strašně těžký. A tady to bylo nějaký fakt jednoduchý. No je možný, že jsme to byl tím mečem možná, ale nevím. Ne, to spíš upravili. No, jinak, když mluvím o tom upravování lidí, koukal jsem si na Discord Twilight modu. A psali tam, že furt neustále na tom modu pracují, takže možná se někdy toho finálního castu dostane, do toho dočkáme, takže jsem to celkem zvědavý. Doufám v to teda, jako abych se přiznal. A navíc dřív tady bylo hodně oreček, sice jo, tady jsou taky, ale byly tady i bedny, tady už nejsou. Takže tak to asi upravili, no. No, ok, takže tohle jsme teda udělali, já se kouknu na ty questy jenom. Jo, vidíte, to bych se taky mohla podívat. A máme teda možnost mít teďko nějaký Fiery Sword. Ten se dá udělat pomocí toho, že vezmeme Blaze Rod a dva Fiery Ingoty. Nebo vezmeme Iron Sword, Blaze Rod a dvakrát Fiery Blood. Ten Fiery Blood mám 10krát právě z té hydry. Aha. Takže bychom mohli, nemáš náhodou ten Blaze Rod? Mám. A máš ironový meč? Ne. Tak to je špatný. Tak si ten meč asi neuděláme. No, takže takhle. Takže si teda potom budeme moci udělat takovýhle jako nový věci. Zároveň díky tomu si potom budeme moci udělat i Fiery Chestplate. Jo? Jasný. A třeba možná iron bude tady. Chceš to zkusit? Vykopat? No tady máš iron. A jo? Já nemám ten. Vlastně jo, mám. Počkej, tak bych se taky mohla vyndat. To vykopu, dobrý, já už jsem to vykopal, mám jeden. Dobře. Tak hledáme dál. Ale musíme udělat i pec a všechno, no. No tak pec není těžká. Jo, hele. A máš ten Blaze Rod jeden, viď, jenom. Jo. Bude ti to stačit? Jo, on stačí jenom jeden, ale tím pádem ten meč bude mít jenom jeden. No, a to vadí? Jo. Já nepotřebuju quest se mi udělat tak či tak. Má ti to vadit. Tady vidíte to. Nebo to, já mám asi nějaký bug, nebo nevím, jo. Ty torčky jsou fakt divný. Jaký máš bug? Vidíš to tady? Hele, tady jsou torčky. A to světlo dosahuje jasně jenom sem a tady je tma. Jo, tak teď jo, už tak se to otevřelo. To máš bug. To mám bug. Bylo to fakt divný. Ještě že tak, viď. Jablíčko. Maky s papám. Jinak nemáš asi nějaký ten koul. Mám. Tak ho tam šoupni, prosím. Jeden ti bude stačit? No, pro jistotu dva. Radši ty dva, no. Tak. Jinak získala jsem obsidianový TNTčka. Dobře. A mám Magma Anvil z questu. Tam Ustý. Je taková ta vždycky takový ten balíček, že můžeš něco dostat. Jo, jasně. A pak to. A tady taky iron. Hustý, hustý. OK. Tak, takže já už mám teda dva irony, tak já udělám, jo, musím si udělat ještě to, ne točky, tyčky. A udělám teda meč. Aha. Schválně to zkusíme, jak to, jako, jaký to bude dávat prostě damage tady ten Fiery. Meč. Oh, hezký. Má fire aspect instantní. Wow, vidíš, jak je vypadá? Jo. A teda máme teda další quest, že si máme teda udělat nějaký Fiery Plate, co je chestplate. A je to teda, že musíme mít teda iron chestplate plus 2, 4, 6, 8, 8, což 8 máme, těch lahviček. Tak já teda zkusím tady nabrat teda ještě ten iron. A uděláme i ten chestplate? Jo, jenom teďka tady koukám na quest, na ten pickaxe toho Maza Break. Kr? Aha. Absolutně nevím teda, jak se to dělá, ale okej. Okay. Jinak dostala jsem co? Torčkováč. Jako fakt? No jasný. To je hustý? Ale nevím, že něco takového je. Ne? Uka? To je úplně, prostě střílíš torčky. Ježiš, to je tohle, to se mi pamatuju, to jsem myslel, že jednou na to dělal
jedno video, pokud se pamatuju. Ne, možná ani ne. To je super. To se mi moc líbí, lidi. Ještě tě potřebuju 3 irony. Tady jo, vykopal jsi si. Ne, jakoby jim vypálit. Jaha. Už běžím. Maky koulu běžím. Kdy tady je vedle, to si to neumíš vykopat. Ještě 2 irony. Bože. Ono se to vypejká, nepotřebuju. No to mi je jasný, že se to vypejká, ale když máš hned vedle koulu, tak to jsi taky mohl by to. Ne. Bys mi řekla jedno a to samý, že ne. Ne. Takhle, to asi, jo. Dělám chestplate, mám chestplate a tam dám teda ten fiery blot a máme fiery plate. A máme challenge completed. Mi to ukázalo. Jo. No to je jenom... co jsem to dostala, lidi? Nevím. To tady je celkem dost, ještě dost, no, končí to tou královnou samozřejmě. Asi tak. Končí to. Hele, ne, tak jsou 4 ty hůlky od toho ocasníka, tak jsou 4, dřív byly jenom tyhle ty 3, kdo si to pamatuje, a tuhle tu neznám. Zajímavý. Tuhle neznám. Co se mi to stalo? To ti asi neřeknu. No, tak asi teda jdeme dál, ne? Asi jo, jinak pro info nějak tu hůlku nemám. Jak to? Buď jsem slepá, nebo ji fakt nemám. Asi jsem ji ztratila, když jsem si brala věci. No co? Jinak to, co to je? Jo, kde seš, když ček? Furt na stejném místě. Na stejném místě, dobře, já tam jdu zpátky, protože já jsem se tady chtěla rozhlédnout. Takže tak. No, máme teďko zabít nějakého fantoma, jako takového rytíře. Ten rytíř se nachází kousek od nás. Takže stačí, když tam teda jenom dojdeme tímhletím směrem a vlastně zabijeme ho. Ok. Ale ta cesta teďko bude trošičku asi chvilku jako delší, takže asi za chvilku. Jasný. Makej, co tak na to koukám, tak asi budeme muset jít už konečně do lesa. Počkej, no to je do lesa? No. Já nemám torčky. No. Ale to... mám dřevo. Protože když jdu. Tak vlezeme do lesa, tak už nám to nedělá tu černou, víš co? Jo, pojď sem. Ne, už nejsou asi ptáci. Mám pro tebe stack těch torček. Jo, rád půjdu za tebou. Jinak, jenom mě tak jako ještě ukvapuje, trošku to obejdem, jo, aby tam byly ty ptáci. A nebo můžeme jít hořeškem. No, my musíme jen kousek jít právě. Okej, že jsme ještě neviděli zhulenej biom. Zhulenej biom. No jasně, jak to tam všechno toho hezky, jsou ty barvy fialový, modrý, zelený. To vůbec nevím ani, že je. Ježiši. Tohle to moc nemám ráda, jak tady není nic vidět. Ježišmarja, tady jsou víly malý, ne? Skřeti tu jsou hlavně. Skřeči, já nevím kudy jít, protože tady to je nějaký zarostlý. A... tady za mnou. Jo, už to, dobře. Já se pám na mapu. Jo, fakt jsme kousek, už jenom tímhletím směrem. Taká. Dobře, jsem slyšela takový ty, takový ten dětský smích, nebo holčičí smích, nebo jak bych to měl. Jo, něco jsem taky slyšel, no. By to mělo být kousek. Jinak jsou tady asi upíři, protože slyším toho vránu. Neslyš. Ale to je kravina, kdyby tady byly upíři. Tady, mám to. Ok. To je zase pro mě něco novýho. Ale musíme se dostat tady do toho. Aha, my to nemůžeme zničit. Ne. No tak se musíme právě do toho nějak dostat. Mám TNTčko. Pomůže to? Myslím, že asi ne, Maky. Ale zkusit to můžem. Hele, jestli chceš. Takže Makina chce. Tak to odbouchni. Počkej, a máš ten? Máš... nemám. Ale já ho taky nemám. Nemáš redstone? Ne. Ty vogo, tak to je pak úplně na prdbendo. Tak nic nebude, no. Škoda.
Škoda. Já se tím ale přiznám, že fakt nevím, jak tam do toho vlézt, protože tam jako do toho musí být nějaký vlez, jo. No jasný. Já vím, že on by to mělo být jako nahoře. Že by se fakt do toho mělo vlézt jako hořejškem, ale teď nevím jako, kde ten jest to nachází. No jasný, chápu. Hele, tak to tady zkusím ještě projít a třeba něco najdem. Co tady bude? Někde asi jo. Tak jo, my to trošku lidi prohledáme, já se tady hlavně botorčkuju a uvidíme. Tak jsme to našli. Jo, teďka jsem dostala hodiny, nechceš hodiny? Hodiny. Hodiny. Asi ne, Maki, asi tak nechci hodiny. Tady ti stejně nefungujou. Dobře. No, nicméně, abychom tady tohoto otevřeli, všimli si, že to nejde otevřít, jo? No jasný, to mi jasný. My musíme tady dát tohleto. Použijem TNTčko. Ne. Na tohleto musíme dát ze všech stran právě ty trofé, to... co jsme právě získali z těch bosů. No. Konkrétně teda se jedná o... Počkej, ale takových lidí nemáme, ne? Máme, hele, máme. Hydru. No. No to asi jedno, z jakých stran to dáš. Takže, Hydra. Je. No dobře. Tam ne. Lich. Pak tady byla ta Naga. Počkej, kde mám tady? Nagu. No máš ji na hlavě. Je, sakra. To asi... What the fuck, asi jedno. A pak je tady teda Minoshroom. A prej nic. Haló. Máme všechny věci, tak co chybí? Ale nemáš mít ještě něco nahoře. Já nevím, co by tam mělo být ještě. Nemáš ještě ty něco? Ne, nemám. Nic se mi nic jiného nezabili. Nic nemám. Tohle je právě všechno poslední věc, co bychom měli mít. Tak jako co je? Nevím. No, je to divný. Co teď? A nebo jsme to fakt dali asi blbě na to. Tak to zkus předělat a třeba to půjde. Já si myslím, že na 100% to bude prostě jenom blbě, že jsem to tam dal. Jo, ono je možný, že tohle to bude asi lich. Protože tam vypadá jako, že tam má takovou korunku. Tady tohleto... Tohle bude Naga. Bo já nevím. Pojď se na to kouknout, co si myslíš, že by tam mělo být. Tak mi to dej. Tohle vyhodím. Hoď to na mě a já to zkusím. Nebo není tohleto ta královna? No já si... Zimní. Ono to tak vypadá tohleto. Tady takhle z té strany. No to vypadá jak zimní královna, no. No ale tu zimní královnu máme udělat až potom podle jako questu, víš? O to hoď jde. Mi to a já to tam zkusím dát. Ok. Děkuji. Takže, tohle uklidíme. Vem si ten bordel tady. Tam vidím. To vypadá z této strany. Pizza. To vypadá dost podobně všechno. No vypadá. Já fakt si myslím, že asi tu královnu tam budeme muset dát, no. No asi jo, protože tohle je nejvíc podobný královně. Já si myslím, že Venda asi smůla. A tady mi to zrovna se ukazuje, že... Fakt jako, že koukám i na Vikinu, jo. A tam je fakt, že Twilight Knight Stronghold. Což je tohleto. Hned je to TNTčko. Po Hydře. Tak jestli chceš, tak já si givnu Redstone. Jo. Co bych pro Makinu neudělal? Ach, bože. Ok, takže lidi, givu si Redstone, jo, jeden. Měl Redstone torčku, abych byl konkrétní. A... Je to obsidianový, takže rychle někam pak zdrhej. Tak jo, 3, 2, 1. Dobře, dal jsem to 3, 2, 1. Teď, a zdrhej. Jej, Maki se chtěla koukat, tak nic neuvidí. Mhm. Prej nic. Nic to neudělalo, jo? Ne. Ty vogo. Ok, teďka po mně jde nějaká bacha s... Silverfishka. Hele, můžem to obkopat. Ne. Tak tam nemůžem.
To si děláš fakt legraci, ne? Au! Takže mi chceš říct, že tohle teda budeme muset řešit a uděláme to teda asi až příště teda no, jako. No, asi jo. Vypadá to tak, Bechlendo. Zachránila jsem ti budu, život. Budu na to prostě muset asi nějak přijít teda no. No, asi jo. Okej. Okay. Já si myslím, že tady už jsme to mohli hezky ukončit. Bude takový kratší, ale to vůbec nevadí. Hold, Venda si budeme se taky na něco přijít a doufejme, že tímto výbuchem jsme to nepokazili. Snad ne. Ještě jak najdeme jiný, nevadí. Okej, okay, mějte se krásně a uvidíme se další videa, takže čus. Čus.